Milé kolegyně, milí kolegové, vážení přátelé urologické obce, všechny vás srdečně zdravím. Jak víte, rok se sešel s rokem a je tady opět výroční konference České urologické společnosti. A já bych vás chtěl jménem výboru této společnosti i její andrologické sekce pozvat k odbornému programu. Bohužel se budeme vidět pouze virtuálně, ale to nám jistě nezabrání v tom, abychom sdíleli některé odborné přednášky a sdělení. Ve středu 20. října 2021 by jistě vaší pozornosti neměla uniknout andrologická sekce. Uslyšíme přednášku na téma, jak léčit plastickou induraci penisu v době, kdy v České republice vlastně neexistuje žádná specifická léčba. Dalším bodem andrologické sekce bude potom sdělení o tom, jak obávané onemocnění COVID-19 měnil a může měnit mužské zdraví. Dalším příspěvkem andrologické sekce do odborného programu bude potom příspěvek v rámci edukačního kurzu, který se uskuteční ve čtvrtek 21. října v rámci kurzu o hormonálním prostředí. Bude se jednat o hormonální prostředí mužských pacientů, ale také ženských pacientů, o jejich vyšetření, diagnostice a léčbě. Proto prosím, věnujte pozornost odbornému programu, všechny vás srdečně zvu a věřím, že byť virtuálně, tak se uvidíme na vlnách Kongresu České urologické společnosti.